Dobrý den, moje jméno je Josef Šálek a dnes jsem kousek od Benešova na Boskovicku. Dnes bych vám hrozně rád ukázal jeden krásný rybník, který jsem si pro vás připravil do své nabídky. Pojďte se na něj podívat se mnou. Rádi rybaříte? Nenechte si uplavat tuhle příležitost a být majitelem vlastního rybníku. Taková pohoda a relax. A nyní se na ten celý rybník pojďme podívat i z vrchu. Jestli se vám tento rybník líbí, zavolejte mi, potkáme se zde a já vám řeknu veškeré podrobnosti. Budu se na vás těšit. Mějte se.